Američani rozbombardovali Irák nekřesťanským způsobem, ve jménu Boha, úplně nechutná věc. A všichni ty uprchlíci šli samozřejmě do Sýrie. Proč a kdy tam proběhly intervence zvenčí? Protože Američani umějí všechno jenom zničit v podstatě, když to řeknu blbě. Už probíhá kosmická třetí světová válka, kdy Putin nechal sestřelit nějaký satelity Elona Muska, takže ve vesmíru už máme třetí světovou válku. Uprchlíci jsou ekonomická zátěž, někdo se o ně postarat musí, do koncentráku je nemůžeme odvést. Rusko v Sýrii rekrutuje tisíce žoldnéřů, které chce nasadit na Ukrajině. Z mýho pohledu bohužel do tohohle regionu patří násilí a patří tam tvrdá, pevná ruka ideálně osvíceného diktátora. Bohužel ti diktátoři nejsou úplně osvícení, jak by mohli být.